Ahoj, vítám tě u videonávodu, který tě provede tím, jak poslat kód do vesmíru. Zní to sice nemožně, ale pokud je ti 14 let a méně a dáš tomu šanci, nemožné se stane možným. Tento videonávod tě provede krok po kroku, jak toho docílit. Evropská kosmická agentura ESA totiž nechala na mezinárodní vesmírnou stanici ISS dopravit dva mikropočítače, kterým se říká AstroPi. Tato celá stanice obíhá Zemi ve výšce přibližně 400 km a její rychlost je více než 27 000 km za hodinu. Celou planetu tak dokáže obkroužit za pouhých 90 minut. A právě na této stanici se nachází kromě astronautů i zmíněné dva mikropočítače AstroPi, které se jmenují ED a IZI. Oba tyto počítače jsou vybaveny řadou senzorů, jako je například gyroskop, akcelerometr, magnetometr a další. A žáci až do 19 let mohou pro tyto senzory navrhovat experimenty, které opravdu proběhnou ve vesmíru. To je ale úroveň vyšší, takzvaná Space Lab, o které se dozvíš více kliknutím na odkaz nahoře. My se ale budeme zabývat misí Zero. Ta je určena do 14 let a nepotřebuješ k ní mít žádné znalosti programování. Ostatně toto video je určeno k tomu, aby ti pomohlo svůj kód a program vyrobit a úspěšně poslat na mezinárodní vesmírnou stanici. Úkolem totiž není poslat experiment, ale zaktivovat LEDkový displej na počítačích AstroPi a změřit teplotu. K čemu nám takové zaktivování displeje může být? No co třeba poslat astronautům na ISS pozdrav? Určitě to ocení. Tak pojďme na to. Pokud bys v průběhu videa nestíhal nebo nestíhala, můžeš si video samozřejmě stopnout nebo i přetočit zpět. Důležitým pravidlem této výzvy je, že není pro jednotlivce. Musíš k sobě mít alespoň jednoho kamaráda, kamarádku nebo sourozence do 14 let a přihlásit vás do ní musí rodič nebo učitel. První tedy vysvětlím, kde se zaregistrovat. Pustíme si teda internet a najdeme si trinket.io a zadáme tam Mission Zero. Google nám určitě najde jako první odkaz Mission Zero Trinket. Ten si otevřeme. Teď se nám otevřelo vlastně prostředí, ve kterém my ten kód budeme celý tvořit. Ale než začneme, tak se musíme tady zaregistrovat. A to uděláme tady vpravo nahoře. Educator Registration. Jak jsem říkal, musí to od vás tady zaregistrovat učitel nebo rodič. Otevřeme si toto a vyplníme tady krátký formulář, kde vlastně rodič nebo učitel vyplní svoje údaje. Zadá tady tedy jméno, e-mail, zadá případně číslo, pokud jich chce sdělit, zadá si heslo a tady potom dále už uvede název školy, do které právě většina aspoň v vašem týmu, který si vytvoříte, chodí. No a potom odkud ta škola vlastně je. To znamená adresa, tady máme město, z jaké země tedy, Česká republika, že ano, poštovní směrovací číslo a jaký typ školy to vlastně je. Tím, že se bavíme primárně o základních školách, které jsou státní, tak to bude tady ta primary school a government funded. Tady následně každý tým, který vlastně bude zaregistrován, ať už to udělá teda rodič nebo učitel, tak bude mít svůj jedinečný kód. Ten si nemusíte vymýšlet, stačí tady dát náhodný generátor kódů, který může opravdu vypadat jakkoliv, ale můžete si třeba svůj i vytvořit. Takže AstroPi Česko třeba, když bychom dali. Odsouhlasíme pár potřebných požadavků a podáme registraci. Tady ten kód je nutné si ale tedy zapamatovat, protože při odesílání kódu jej bude váš učitel nebo rodič zadávat. Důležitá poznámka, tenhle ten kód může být použit pro libovolný počet týmů. Pakliže jsme se zaregistrovali, můžeme se vrátit teda zpět do onoho rozhraní. Tady budeme tedy ten kód tvořit. Tady vpravo vidíme ten počítač, vlastně, který jsme viděli na těch obrázcích, na těch fotkách astronautů, kteří ten počítač drží přímo na mezinárodní vesmírné stanici. No a tady se nám bude zobrazovat právě ten vzkaz, který těm astronautům pošleme. Nemusí to být samozřejmě jenom vzkaz, může to být třeba obrázek, to záleží čistě na vás. Já vás ale tady v tomto videu provedu tím, jak poslat pozdrav. Vidíme tady několik řádků už napsaných, přednastavených. Ty jsou důležité, aby ten počítač rozuměl tomu, jakým jazykem na něj vlastně budeme mluvit. My na něj budeme mluvit totiž v jazyce Python a vyvoláváme tady těmito řádky knihovnu, ze které on si bude vlastně číst a říkat si, aha, tak rozumím, jakým jazykem na mě mluvíš. Vidíme tady i tento řádek a
ten řádek si za chviličku vyzkoušíme, co nám říká. Tady je nějaká rotace, nějaké pootočení, tak se na ně za chvilku podíváme. Ale první, jelikož chceme poslat pozdrav astronautům na Mezinárodní vesmírnou stanici, tak to pojďme vyzkoušet, jak to vypadá, jak se to chová. Jednoduchý příklad k tomu, abychom poslali zprávu těm astronautům, tak je sense.show message. Ono totiž show message vlastně znamená z angličtiny ukaž zprávu. No a to se píše do závorek. Vidíte, že jedna z těch závorek tam automaticky vyskočila sama. A pozor, všechno se píše do uvozovek. Veškerý text, který chcete ukázat nebo napsat, píšete do uvozovek. Takže vidíme dokonce, že nám tam zase vyskočily obě dvě. No a tady už záleží čistě na nás, co mezi ty uvozovky napíšeme. Tohle je totiž ten jazyk, kterému rozumí, a co už tam napíšeme, je čistě na nás. On si to bude říkat, že to je, jsou obrázky, které se tam začnou objevovat. Tak uvidíme, zkusíme třeba, napíšeme ahoj. Napsali jsme ahoj. No a co se nám teď stane? Vyzkoušíme to. Tady totiž nahoře vidíme tlačítko run, to znamená funguj, utíkej, běž. Tak uvidíme, co se stane. Tak, podívejte, viděli jsme, že se nám zobrazil, že nám přijel přes ten displej pozdrav, který jsme tady napsali. Ahoj. No a když jsme to takhle napsali, jsem říkal, že se vrátíme k tomu pootočení. Pojďte si jen tak z legrace vyzkoušet. Když bychom tam napsali třeba 180. Pojďme to zkusit. Podívejte, najednou to písmo jde v podstatě ze zhora dolů. To znamená, to pootočení, to rotation tady, které jsme viděli, tak nám určovalo, jak je ten text pootočený. Takže ať už tady napíšeme ahoj, já jsem Honza a pustím, tak aktuálně ten text půjde opravdu celý ze zhora. Tak, což ale samozřejmě nechceme, takže si to stopneme a vrátíme tam zpátky 270. Těch 270 stupňů, tak je ten úhel, kterému ten, nebo který tomu počítači vyhovuje. Takže pustíme znovu, podívejte a už nám zpátky ten kód funguje tak, jak jsme si ho představovali, jak bychom ho asi chtěli mít. Super, ale prosím vás, jelikož na Mezinárodní vesmírné stanici jsou astronauti hlavně ze zahraničí, jsou to hlavně Američané, Rusové nebo Evropani z různých zemí, tak by asi nebylo moudré napsat to tam v češtině. Čecha tam totiž zatím ještě nemáme. Takže to zkusíme napsat v angličtině. Třeba hello, I am Honza. Spustíme si a samozřejmě, to jsme asi čekali, objeví se stejný ten pozdrav na tom displeji. Jakmile víme, jak zobrazit zprávu astronautům, tak je třeba se podívat na důležitá pravidla, které jsou s touto výzvou spojené. Je to například to, že vaše zpráva nebo celý váš program nesmí běžet déle než 30 sekund. Pokud si pustíme tedy ten náš zkaz, který jsme tady napsali, hello, I'm Honza, tak se můžeme podívat zde dolů, kde se nám vlastně počítá čas. A my se musíme tedy být do 30 sekund. Jak toho docílit, pokud budeme chtít delší ten pozdrav? Pojďme si třeba zkusit. Představme si, že nenechám tady pouze hello, I am Honza, ale pošlu tam dalších několik bezvýznamných písmenek. Pokud pustím tedy program opět, tak bude chtít samozřejmě ten program přečíst veškerá ta písmenka, které jsem tam napsal. Ale ty už se možná do těch 30 sekund nevejdou. No jak toho docílit? Vy totiž můžete klidně na Mezinárodní vesmírnou stanici poslat celou slohovku. Kdo se může pochlubit tím, že jeho slohovka, slohová práce, běžela ve vesmíru? Tak jak to udělat? Existuje na to taková jedna finta, že si upravíme rychlost, jak rychle nám ten vzkaz, ty písmenka nám tady projedou. Podívejte, už jsme překročili 30 sekund a to je špatně. Pojďme se podívat, jak to udělat. Za ten text pořád do těch závorek, ale za uvozovky, napíšeme čárku a napíšeme tam scroll speed, scroll, podtržítko speed. Tím programu říkáme rychlost vlastně toho scrollování, ten pojem asi znáte, rychlost toho, jak tam ten text pojede. Takže scroll speed, jak rychle, no tak dáme, rovná se, musíme mu říct nějakou hodnotu. Pojďte si z legrace vyzkoušet tam dát pouze jedničku. Co to bude znamenat? A spustme kód. Zmáčkli jsme play a koukejte, co se děje. Najednou vidíme,
že každý ten sloupec se změní za celou jednu sekundu. To znamená, teď jsme mu řekli, změň jeden sloupec za jednu sekundu. Můžete si to i počítat, 21, 21, 21 a tak dále. Což logicky by nám vystačilo, nebo tento kód by nám tady běžel tolik sekund, kolik tady máme písmenek, to dá rozum. A mezer samozřejmě. No ale my to určitě chceme udělat jinak. Pojďme si tam tedy napsat například 0,05. Pozor, to celá je to tečka, není to čárka. Pojďme si to vyzkoušet. Co se stane? A vidíme, že text nám běží výrazně rychleji. Myslím si, že v této rychlosti to stále je možné přečíst. Tak co, vešli jsme se do 30 sekund? Počkáme si. Vešli jsme se do 30 sekund, máme tady 19 sekund, text se nám vešel. To znamená, teď bychom se tady opravdu mohli napsat cokoliv. Třeba můžete samozřejmě vymyslet, co chcete, klidně tam poslat i tu slovku. Ale já třeba napíšu Hello, I am Honza. How are you on the ISS? To znamená, jak se máš na ISS? Můj vzkaz se určitě do 30 sekund vejde. A jelikož to vím, tak už si stopnu. Nechal bych, doporučuji nechat si 0,05. Pokud byste ale chtěli mít kód velmi dlouhý, zkuste prostě jenom to číslo zmenšovat. Čím menší to číslo je, tím rychleji vám ten text bude na displeji probíhat. Teď už víme, jak změnit rychlost procházejícího textu. Ale možná jste si všimli, že text je celou dobu bílý a pozadí je černé. Jak změníme tohle sto? Velmi jednoduše. Opět do závorek napíšeme další příkaz. Napíšeme čárku a přidáme barvu textu. To znamená text pod tržítko color. A když se zeptáme, jakou barvu, nebo řekneme počítač, jakou barvu budeme chtít uvést. Dáme rovná se a teď by nás měl pochopit. Tak co tam třeba napíšeme? Třeba napíšeme red, červená anglicky. Co myslíte, pochopí nás? Zkusme si spustit. Bohužel nás program nechápe. Jak je to možné? No protože on neví, co znamená red. My mu musíme říct, co red znamená. Chová se totiž úplně stejně, jako kdybychom to napsali česky, třeba červená. Opět, neví, co slovo červená znamená. Tak pojďme tady teda přidat význam tohoto slova. Napíšeme červená, rovná se, podívejte, červená rovná se. A teď co tam dáme? Co s čemu se rovná? My teď totiž přidáme něco, čemu se říká RGB souřadnice. Je to ze zkratky red, green a blue. RGB psát ale nebudeme, píše se to do závorek. To znamená, píšeme opět závorky a řekneme red, kolik červené tam bude. Prozradím vám, že maximum je 255, to znamená od 0 do 255. Pokud bych řekl, že červená znamená 255, čárka 0, tak mu říkám, že 255 bude mít nejvíce z červené, 0 z zelené a 0 z modré. To by logicky červenou mohlo znamenat. Tak si to pojďme vyzkoušet. Pochopí nás nyní? Chápe nás, podívejte. Najednou jsme mu řekli, co to slovo červená znamená. Pokud bych tady teda změnil, najednou, stopneme si, pokud bychom tady najednou změnili zpátky to red a pustili, tak nás opět nepochopí, protože my jsme mu vysvětlili, co znamená slovo červená, ne co znamená red. To znamená, opět bychom tady třeba museli změnit na red. Teď nás opět bude chápat. A co jiné barvičky? Podívejte se. Zkusme dát třeba právě to blue, modrá. Píšu to v angličtině, můžete to psát ale v češtině, jakkoliv. Když jsem říkal, že to jsou RGB, to znamená red, green a blue, tak logicky, kolik máme v modré červené barvy? No nula, že? Kolik tam je zelené? Taky nula. No a kolik tam je modré? Dáme to přece zase naplno. Tak se podíváme. Změníme si tady příkaz barva textu, napíšeme si blue a měl by nás naprosto chápat. Jo, vidíte, že najednou on nepoužívá ten příkaz red, protože se tady nikde v tom kódu nevyskytuje. Ale na to se teď podíváme dále. Já si nechám text teda červený s dovolením.
Takže text nám běží červený. No a co třeba barvu pozadí? My vidíme, že celou dobu to pozadí je černé. To znamená, že ten počítač nesvítí. Ty LEDky, které tady jsou, ty diody, vůbec nesvítí. A to je automaticky, to je černá. Protože když si tady přidáme třeba black, podívejte se na to. Jaký kód asi bude pro black, pro černou? No, že nic nesvítí. To znamená 0, 0 a 0. Co třeba bílá? Možná víte, že bílá znamená, že svítí všechny barvy najednou stejnou silou. Tak si podíváme, že napíšeme 255, pardon, má tam být čárka, ne tečka, 255. Teď by ten počítač měl vědět, co znamená white a mělo by to opravdu znamenat bílou. Vyzkoušejme si. Píšeme white. Počítač nám rozumí. To už bylo nastaveno už předtím, že jo, takzvaně defaultně, to znamená přednastaveno. Já si tam vrátím zpátky to red. No a teď koukněme na tu barvu pozadí. Teď jsme máme tady uvedeno text color, to znamená barvu textu. A když budeme chtít přidat barvu pozadí, napíšeme opět čárku a pořád do těch závorek napíšeme back color, to znamená barva pozadí, back podtržítko color. A zase rovná se a můžeme si vybrat jakoukoliv tady z těch předdefinovaných barev, které jsme si tady uvedli. A já tam třeba dám právě tu white, to znamená bílou. A pustíme si. Podívejte. Sice to nejde moc přečíst teda, měli byste volit barvy trošku uváženěji, ale vidíme, že nám teda červený text běží na bílém pozadí. Teď už tedy víme, jak zobrazit zprávu, jak zaktivovat ten LEDkový displej, aby se na něm zobrazilo to, co chceme, dokonce jak rychle se to tam má objevit a jakou barvu bude ten text a pozadí mít. Ale abychom splnili podmínky celé této výzvy, tak musíme ještě změřit teda teplotu, to znamená zaktivovat jeden ze senzorů, který ten počítač na sobě má. Jak to uděláme? Tady musíme přidat řádek, ve kterým vlastně ten senzor zaktivujeme. A to uvedeme takto. Napíšeme temp rovná se sense.temperature. Tím vlastně zavedeme proměnnou temp, která bude vyčítána z senzoru teploty. Počítač ví, co tím vlastně chceme říci. Jakmile, vidíte, že jakmile jsem toto napsal, jak jsem dopsal ten řádek, tak okamžitě se nám tady objevila 5. To znamená, že jsme splnili tenhle ten požadavek, protože ten kód je napsán správně. Ale k čemu by nám to bylo, když vlastně nevíme, jaká ta teplota tam je? To znamená, jak vidíme, kód nám normálně běží, tak jak jsme si ho nastavili. Já s dovolením tady změním ještě tu barvu, protože opravdu nevypadá zrovna reprezentativně. Já si tam nechám tu černou, třeba toho pozadí. Ať je to dobře přečíst. Takže zobrazuje se nám vzkaz, ale ten skončí tady klasicky, jak jsme si napsali, to znamená, jak se máš na té ISS, ale nic s tou teplotou se tam nezobrazí. Koukejte. How are you on the ISS? Celý ten vzkaz nám proběhl za 17 sekund, splnili jsme veškeré podmínky. Tímto by vlastně pro vás úkol mohl skončit, ale my si chceme přece jenom pohrát ještě s tou teplotou. To znamená, už odečítáme teplotu ze senzoru, ale jak to teď udělat, aby se nám tady ten vzkaz nebo ta teplota zobrazila? To uděláme velmi jednoduše. Podívejte se. My k tomu vzkazu, to znamená u toho sense show message, ukaž zprávu, my k tomu přidáme ještě jeden příkaz. Ten musí jít tady hned za ty uvozovky. Napíšeme plus a napíšeme tam str závorka temp a tím mu řekneme, že najednou vezme vlastně tu hodnotu temp, která je přímo tady a zobrazí jako zprávu, zobrazí jako text tu hodnotu, kterou vlastně ten senzor přečte. To znamená, bude to nějaké číslo. Pojďme se podívat, jak to vypadá. Pustíme si teda, zobrazuje se nám to, co už známe. A nyní se nám tady zobrazuje hodnota, teplota. Podívejte se na to. 19 celých a kolik tam bylo těch čísel zatím. To číslo je strašně dlouhé. To znamená, zaokrouhleme si, zmenšeme ten počet desetinných míst. Takže temp rovná se sense.temperature. Dobře, a co když já to budu chtít teda zaokrouhlit? Na to se používá anglické slovíčko round, které vlastně říká zaokrouhli. A podívejte se, jak se to píše. Já tady napíšu round
a závorku. Do závorky vlastně dám celý ten příkaz. No jo, ale zaokrouhlit na kolik, to jsem mu neřekl. Já jsem řekl zaokrouhlit, ale neví kolik. Takže tady dáme čárku a teď počet těch desetinných míst. Podívejte, když uvedu jedničku, tak zaokrouhlí celé to číslo na jedno desetinné místo. Pojďme se podívat, jak to vypadá. Tak a teď se nám tady zobrazí to číslo, podívejte, 19,9. Takže máme tam krásně zobrazenou teplotu. Teplota se nám tedy odečetla, zobrazila a viděli jsme, že se zobrazila hned za tím textem. Zkusme ale udělat ještě jednu takovou malou fintu. Zkusme zobrazit, aby se tam ukázalo, vlastně kolik je ta teplota přímo tomu astronautovi. Představte si, že se zrovna ten počítač kouká a chce vidět, jakou teplotu jste naměřili. To znamená jenom takový pozdrav, ahoj, jak se máš na ISS, tak by mu asi jenom nestačilo. Zkusme tam tedy přidat, podívejte, jak jsem říkal, do uvozovek se píše celý ten text. Přidejme tam tedy anglicky it is, to znamená je, a teď se tam přidá ta teplota, kterou změřil, to znamená it is, a dejme tam tedy mezeru, protože všimli jste si, že ten text vlastně, nebo ta změřená teplota se zobrazuje celá a okamžitě za tím textem. To znamená, dáme tady it is, mezera, potom teda tu hodnotu plus str temp, teda kterou odečte z toho senzoru, a přidáme tam zase plus, podívejte se na to, přidáme zase uvozovky a napíšeme tam stupňů, to anglicky se řekne degrees. Takže přidáme degrees tečka. To znamená, teď mu řekneme, že do toho textu celého chceme přidat i údaj o té teplotě. Takže it is plus str temp plus degrees. Tak zkusme, jestli nám to běží. Za textem se nám tedy zobrazuje teplota. It is 19,9 stupňů. Nyní už tedy víme, jak odečíst teplotu, jak použít ten LEDkový displej, na kterém se zobrazí zpráva. Víte, jak změnit barvu textu, barvu pozadí i jak rychle ten text může se zobrazit, projet na tom displeji. Pokud byste chtěli text delší, než který tady máme my, nebojte se hrát si tady s tou rychlostí. Jak jsem říkal, čím menší číslo to bude, tím rychleji ten text projede a je větší pravděpodobnost, že se vejdete do těch 30 sekund. Musí vám každopádně svítit tady všechny ty tři fajfky, to znamená, že jste splnili ta hlavní kritéria. Pokud byste ale chtěli si s tím kódem, který pošleme na Mezinárodní vesmírnou stanici, více pohrát, tak doporučuji jít na naše stránky esero.scienceinn.cz, kde naleznete i návod, jak postupovat podrobněji. Půjdete do složky soutěže . První soutěž je tady AstroPie, pošli svůj kód do vesmíru. Ostatně pokud by vás napadaly jakékoliv otázky, tak byste měli zrovna této stránce najít veškeré odpovědi. A když si jdete kousíček dolů, mise Zero, tak tady máte přímo tlačítko návod postupu. Na ten, když kliknete, tak se vám zobrazí kompletní český návod od toho, co to vlastně je AstroPie, jak tvořit svůj první kód, jak zobrazit zprávu, jak měnit barvy a jak dokonce zobrazit i obrázek, tedy i například, jak i změřit teplotu, jak ji zobrazit a tak dále. Takže tady najdete veškeré informace, je to opravdu krok po kroku v češtině celé, takže pokud byste si chtěli s kódem více pohrát, nebojte se jít i tady na tuhle webovou stránku. Nyní máme kód hotov, připraven k odeslání, splňujeme veškeré podmínky a podíváme se, jak tedy kód odeslat. Vrátíme se zpět teda na Trinket, kde jsme kód tvořili a pakliže nám tady svítí všechny ty zelené fajfky, že jsme splnili všechny podmínky, celý kód se vlezl do 30 sekund, tak můžeme sem zadat kód třídy, který jsme si na začátku při registracích zadávali, který teda vytvářel rodič nebo učitel. Sem ho napíšeme. Já tady píšu kód svůj, to znamená, ten prosím nepoužívejte. Kód vás najde a v ten moment můžete zadat
název týmu, takže dáme si třeba tým Česko a zadáme jména těch řešitelů, takže třeba Jan Novák, Jana Nováková. A teď, jak jsem říkal, musí vám být méně než 14 let, takže zadáme třeba 11. A pokud se třeba brácha a ségra 8, zadáme tady pohlaví. Female je žena, male je muž. Takže jakmile máme zadáno, můžeme odeslat celý kód do kosmické agentury, kde se schválí a následně bude vyslán na mezinárodní vesmírnou stanici. Pokud vás kód náhodou tvořilo více, tak si tady můžete přidat teda až 4 členy, více ne. Ale jak jsem říkal, není to pro jednotlivce, můžete být pouze 2- až 4členný tým. Zmáčknete odeslat a celý váš kód se tady odešle do ESA, do Evropské kosmické agentury, kde se ověří, jestli neobsahuje žádnou chybu a následně bude vysláno na mezinárodní vesmírnou stanici, kde teda stráví 30 sekund, kde proběhne váš kód. Všem, kterým se to podaří, ESA následně zašle certifikát o tom, že jejich kód běžel na mezinárodní vesmírné stanici a z druhé strany je dokonce mapka, kde se mezinárodní vesmírná stanice nacházela, když váš kód zrovna běžel. Doufám, že jste se u tohoto videa něčemu novému naučili a věřím, že se vám všem podaří kód úspěšně vytvořit a poslat na mezinárodní vesmírnou stanici ISS. Ze vzdělávací kanceláře Evropské kosmické agentury ESA, ESRO Česká republika, vás zdraví Honza.